jednání požadovala bezpodmínečné příměří, výměnu zajatců a návrat unesených dětí. Ruská strana všechno z toho dlouhodobě odmítá, protože samozřejmě odmítání příměří znamená, že chtějí mír nebo tak něco. No jinak jako ta ruská delegace se na tom jednání netvářila moc vesele. Pro Rusko je tady tohoto samozřejmě grandiozní ostuda a hlavně teda těžká ztráta. Byl to pro ně takový šok, že standardní kremlbotí kanály na západě ještě neví, jak na to mají reagovat, protože dosud nedostali oficiální komunikační strategii. Což je taky vtipný. No a dál si budeme povídat o polských prezidentských volbách, jejichž druhé kolo proběhlo tuto neděli. A tady se vám musím k něčemu přiznat. Ta bitcoinová aféra našeho ministra spravedlnosti, kterou jsem tady řešil v minulých zprávách, mi zcela a kompletně rozhodila můj pracovní scenaristický režim, takže k zbytku tohohle videa nepočítáme blbce týdne, nemám pevný scénář, takže bude to částečně improvizace, aspoň budete mít představu, jak to vypadá, když mám a nemám pevný scénář, třeba tím, že nejsem schopen dokončit standardní větu. Prostě uvidíte rozdíl, jak vypadá Radovan s pevným a jak vypadá Radovan s nepevným scénářem. Něco jako Solid Snake, ale Quit Snake. Vidíte, bez scénáře dělám takhle debilní vtipy. Naštěstí o Polsku něco vím, takže o tom můžu povídat i, jak se říká, z patra. Jinak, abych byl 100% transparentní, v pátek jsem chtěl původně mluvit o té špionážní aféře, jak Čína šmírovala na českém ministerstvu zahraničí. To bych ale rád vydal jako hlavní téma, takže to bude nejspíš ve středu, počítám. Doufám, že to neodkne další fascinující událost pro Kristovidány. Každopádně, co se týká těch voleb v Polsku. Takže vyhrál kandidát, který je prozápadní, pro NATO, proti Rusku, pro zbrojení, proti nelegální imigraci a pro rozvoj Polska. To jsem tam moc nepomohl. To je na Polsku fascinující, protože ať už vyhrává kdokoliv, tak si můžete vzít jet na to, že bude zastávat prakticky všechno, co se nám teďka tady potřebuje. Jinak mě na to hrá kandidát za PiS Nawrocki, což teda pro Třaskovského, který byl dlouhou dobu považován za favorita, je docela pěkný šok. Jak jsem říkal, Nawrocki nemá rád Rusko, tady bych chtěl zdůraznit jednu věc. Nawrocki není úplně fanoušek Ukrajiny, co si budeme, jako měl nějaký beefy, co se týká ukrajinských uprchlíků. Nelíbí se mu úplně představa Ukrajiny v NATO, alespoň za téhleté konstelace, ale řeknu to takhle. Nesnáší Rusko mnohem víc, než jaký by měl problém s Ukrajinou, takže za této konstelace je vlastně docela pro Ukrajinu a co bych chtěl zdůraznit stejně jako absolutně drtivá většina polského politického spektra je absolutně pro zachování podpory Ukrajiny. Takže z hlediska geopolitiky to bylo pan. Takže hele, můžeme být v klidu, řekl bych to takhle. Jedna věc, právě protože jsem, jako mě ty polský volby moc nevzrušovaly, jedna věc, kterou jsem nevěděl, protože jsem si o tom zase nezjišťoval, nevěděl jsem, že v Rusku byl na Nawrockého vydán zatýkač. Ne, jako, polský prezident bude týpek, na kterýho je v Rusku vydaný zatýkač. To je hezký. Jestli vás zajímají konkrétní důvody, tak on vydal příkaz k likvidaci nějakých sovětských monumentů Rudé armády, které prostě nebyly úplně historicky OK. Co si budeme? Rudá armáda a Polsko, to je kapitola sama pro sebe. Ribbentrop-Molotov. Každopádně, chtěl jsem říct tady tohleto a je až překvapivé, jak se s tím tady viděl jsem komentáře s tím, jo, Polsko se teďka posouvá úplně někam jinam, než jak je střední Evropa. Ne, počkejte, hele, teďka byl prezident